Belgii považuji za vůbec asi největšího kandidáta na vítězství celého šampionátu, takže velký favorit určitě. Momentálně je snad na prvním místě v žebříčku FIFA, takže hodně těžký soupeř. Co se týče potom Walesu a těch dalších týmů, tak věřím tomu, že o to druhé místo, který znamená baráž, se popereme a určitě byť Wales v Lize národů hrál taky velmi dobře, vyhrál tu svoji skupinu, takže taky těžký soupeř, ale v dnešní době asi si vybírat nemůžeme, takže pevně věřím, že se o nějaký to postupový místo nebo z druhého místa ta naděje na tu baráž, že tam chybět nebudeme. Tak nám se v poslední době dařilo narážet na stále stejné soupeře, nebo skoro stále stejné soupeře, takže já jsem rád, že tentokrát je to trošku jinak. Samozřejmě absolutní špička v podobě Belgie, Wales určitě silný, ale atraktivní soupeř. Na druhou stranu si myslím, že ta skupina nám dává velmi dobrou šanci na to, abychom se porvali o baráž a domnívám se, že samozřejmě díky těm hvězdným jménům na straně Belgie a Walesu je to něco, co je strašně zajímavého pro českého fanouška. Samozřejmě já jsem tak trošku hlavou se mi honila Anglie, protože už teď to bylo po třetí a myslím si Belgie, že zase fanoušci uvidí další tým se skvělými hráčem. My doufáme, že se nám podaří zajistit co nejatraktivnější soupeře právě s ohledem na to, že je tam několik pětičlenných skupin a budeme doufat, že i tady přineseme českému divákovi zajímavé soupeře.